Ahojte. Ahoj, ahoj. Dneska jsem tady s mojí kamarádkou. Tady To je náš Julísek. kamarád. To je náš kanál. Ano, Nový. ano. Jako my jsme třeba nejvíc inteligenti. Jo. Poprvé jsme na tomto kanále. Takže jakoby, prosím, nehejtíte. My to ještě moc neumíme. Ano. Takže dneska si zahrajeme hru, kde musíme být komáři. Jo. A tak budeme muset čekat, protože začalo už nějaké kolo. OK. Takže už jsme ve hře. Nějaký... Tady je Sofísek. Ahoj Sofísku. Co? Tak, je to jsem já. A jdeme sát. Jo. Krásná holčička, duha, roztomilá duha. Tak saju. Proč mě zabíjíš? Ne! Žád. Mě taky Ona zabila. mě nechce nechat na pokoji, jakože. A kde mám jakože dávat tu krev? Kamo, ona mě furt... Co? Kamo, bych jí dala strašně revenge, ale nemám robuxy. Takže super. Já jí saju. Seš, ona je dobrá. Tak mám to? Ona je duha, Roblox. Kamo, ona mě... Jsem vzadu a ona je vepředu, kamo. Mám stná. Že on nejvíc skibidy. Jo, počkej, to stromem. Tomu konečně můžu tu krev normálně dát. Tak jo, můžeme. Bum, čauky. Jdu zase nahoru. Co? Jdu zase nahoru. Kamo, ona mi... Co? Krásné vajíčko jsem. Já si nemůžu oddalit kameru. Já ju nesaju, ale saju Jsme vedle sebe. Ne, to nejseš ty. Aha, to nevadí. prčit. Nech mě na pokoji. OK. A cíl je, aby jsme ji celou vysáli. Živá. Uhni. Jo. Kamo, ona mě furt uhýná. Díky. Dal jsme do vajíčka. Skibidy. Jo, skibiďáku. A jo, já můžu letět. Kurňa. Bezdomovec. Jsem šla do jeho košíčku. Do jejího. Už jsme to jednou vyhráli se Sofískem. Ona jde teďka měnit ty vajíčka na nějakou hodně špatnou. Ne. To prčit. Všem ty vajíčka štvou. Kamo, už ty vajíčka štvou. Ještě jsme nevyslali ani kukuřky, takže super. Já už na to kašlu, kamo. Bož musí být tak profík. Zabíjí, kamo. Totální zabíječka. Kamo, toto není zabíječka, tohle musíš normálně hrát, kamo. Ona stříká, i když tam lidi nejsou. Bezdomovec jsem postižená. Stůj na místě. Tak, děkuju. Já jí saju. Ona spadla, kamo, ona spadla. Dobře, Já tam nemám nic sát. Podle mě jsem jí sála... mozek. Podle mě, jo. Protože já jsem se zase jí saju. Kamo, on mi dává furt vajíčka. Cheater nějaký. Co? Jak mě mohla zabít? To je hater, no. To je hater. To jak se říká hater. Já jí saju pusu. Ok, letím. Kamo, co ty dáváš do vajíčka furt? Juli, No. ty jí saješ pusu. A ne, jsem myslela pusu. Znamená? Co? Chci být knockdown. Nechci být slepá, kámo. Chci být klak. Tak. Kde je? Aha. U skibiďáka. Ona spadla! Rychle! Nasaj! Tak, saju. Saju jí záda. Jsi tady taky. Letím. Ahoj. Totální. Guess, I wanna hear it. Někde
venku. Kdo je ven? Ona je AFK. Ona je AFK, tak to je dobrý, ne? Vyhrám. Bingo! Zase jí saju z prdele. Jí saju z prdele krémkama. Vyhráli jsme. Ona se odpojila. Budu zpívat komáři, když umřeme. OK. Dáme... Dej... Víš co? Dej Giant Bathroom. A víš proč? Tam jsou hovínka. Jo. Fakt, já jsem to viděla na YouTube někde. A víš co, tam jsou doopravdický Snad nebudeme my. Nejsme to my. Jo, dobrý. Jdeme. Můžu ti ukázat můžu ti ukázat co? Pojď za mnou. Jsem tady. Pojď za mnou. Dobře, nejdřív si to dáme prohlídnout. Zahodě hovínko, jo! Jupi. Krása. Krása, že? Tam je zase Co dělá hovno na stole? Nevím. Můžeme aj běhat. Počkej. No, nejvíc skibedy, když máš hovno na stole. Co? Vyhráli jsme. Odpojila. Kom, dej a zrovna to nejlepší mapa. No nic, jdu si dát jogurt. OK, jdeme. Kamo, už jsme vyhráli 3 kola. A jenom jedno z nich jsme vyhráli spravedlivě. Co dáme? Mají furt s tou Kam to už budeme hrát? Snad nebudu já. Jsem já, jasně. Jsem já. Já to prohraju. Beru kušík. Košík. Co to je? Sabrina Carpenter. To jsem já. A jo, sorry. Tak jo, co mám dělat? Já tě nebudu to psát. Já tady budu jíst. Zjí na stole nějaká kaše. Projedu ven. Já jdu do bazénu. Plavu a neplavu. Kam proč tady už nemohl udělat normální vodu a ne jako tvrdou zamrzlou kávu. Chvilka soustředění pro Juli. Co když vyhraješ? Kde? A nemůžu tam ukazovat třeba nějaký čas, jako? Nevím. No asi podle mě to je čas. Z toho člověka, Kamo, proč který jsi sajní spadla? tu krev. Že jo. Hro, ty oči. Uhni! Máš smůlu, haha. Já jdu na vrch toho. Té střechy. Komu tady je díra. No, máš Vím, jak smůlu. se dostali komáři. Tady je normálně ve střeše díra, kámo. Kde to už jsi? Nevícky byli nadpis, jako... Takže jdeme si ten nadpis přečíst. Hashtag jdeme číst nadpis. Té budovy, v které jsme. Tak zabij se. Tam.
Restaurant. Начнем ловить скелеты. Я тебя видим Окей. за тобой. Де тут? Ха. Мама, Тут я не было. пупсик. Привет, пупсик. Кого дай дальше там? Собираемся. Привет, пупсик. Я пупсик. My jsem v půlce. Ty mě seš? Jenom jednou jsem ti pисала, takže. Se lekla. Ty určitě vyhraješ, víš proč? Své? Své? Počkat. Sorry. Já jsem si to, ono to samo, ono se to samo, víš. Mama? Jo, ono to začalo tady řvát. Jo, vypla jsem to. Skibiďáčku, kde to mám? Alka, kde to je? Mačví. Budiuena. Hej, say goodbye. I don't know what it means, but since I survived, I realized. Možná jsou vybrali sluchátka, babi. Poslední dvě asi. Tasky. Jo, poslední dva. Je, to si byla ty, sorry. Ale ono se to vždycky samo začne sprejovat. To nedáte, mám poslední task. Hemioba, je líto vám, že prostě... Je, sorry. sorry. Moc sorry. Vyhrála jsem. OK, mám dělat teďka. Vezmu žličku, propíchnu tento. Ale ty mě taky nebudeš sát. Ano, nebudu sát. Člověk. Jo. Snad vyhraješ. Jsem ti taky nesál. Jo, neboj. Ty nebudu sát. Když mě omylem to třeba zmlátíš, tak to jo. Je to asi za tebou, protože to máš to dobré. Skibiďáček, Juliňáček. Teďka budu já, podle mě. Asi jo. Protože ty jsi ještě nebyla. Já jsem nebyla. Já si myslím, že tam jogurt se vyleje na můj test. A učitelka se nasere. Jo, proč tam nikdo není? Zase já! No. Já to za chvilku rage kvitnu normálně. Já to nepřijdu. To jsem já? To jsi ty? Aha. Tady vedle tebe. Je, sorry. Ale ono to samo mlátí. Ono to samo mlátí. To jsi ty? Padni. Co? Ne! Já to nejsem já. Proč ty jsou sakra ho... Aha, vňa. Ano. Aha, Vinka, to jsem sama dělala já. Teďka mám vajíčka. Lepší kalibr. A goj, to jsem já. Aj, ale ono to samo hází. Já to nedělám, ono to samo hází. Potom se to konec... Já tady slyším komára. To jsem já. Kam, ale ono to samo, já se kouknu, ono to...
Ty to můžeš aj vidět na videu, kámo. Že to já nejsem. Cítím komára. Já to věděla. Ještě 6 tásků. Kde to ší? Tam je. Komár se bojím. Už nebyl jsem... Proč neběžím? Ještě 4 tásky. Další task. Tam. Ty půlka videa bude zpívat krásně. Komářím hlasem. To mě už asi stačilo. Poslední 2 tásky. Mám to. Skoro. Snad se dá tudy. Ne. Proč nemám běhat? Opravdu už to skončí? Nevím. Poslední task dám. Vyhrála jsem. Jipí! Ahoj Sofie, jsi před mým obličem. Můj jogurtík. Dáme poslední kolo. To jo. Ok, a potom skončí video. Poslední kolo. Jo. Jo. Kámo, podle mě teďka budu já, protože já už jsem dlouho nebyla. Jo. Už točíme 16 minut. No, skoro už 17. Plus, pojďte za mnou, budeš za mnou? Aha, jsem u tebe. Říká, to budeš ty. Ja. Ne, nevadí. Je to zase tam postižen zdrůz, který byl minulé v této mapě. A ten byl noob, vyhráli jsme nad ním. To Ty má nebylo v košík. videu. No, to nebylo ve videu. Tak. To by nesmí. Bingo. Nesmí vyhrát. To jogurt. Nesmí. Utírám. Je musel jít z břicha. Letím. Simba. Jo, nějaká holka se předtím přestala Kamo! jako... Ne! Jsem tvůj komárek. Mazlíček jsem tvůj, jo? Bingo! Letím pryč. Proč má furt tu plácačku a proč si třeba nevezme hasičák a tak? On nemá ani jeden task? On je blbej. On nic nedělá, ale... Já jsem... Jako teď mám jít? Vrtít? Kde seš? A jo, tam se... Počkej, já se kouknu, kde seš. Tam ne! Já jsem se tam sekla v misce. Počkej, kde seš? Nic nedělá, ani nás nebije. No, mě zbyl už. Plátačku na to, aby se nás asi byl, ne? Hezky, byďáček. Tak aspoň něco dělej. Já si ho představuji jako totální brain rot kid, který teďka říká furt tralalero, tralala a má 7 let.
Sayonbok. Sayonary. Kurde, ja jem jogurt! Jak nie? To gdy je? Myśmy wygrali. On se podpojil. Já fakt slyším. Hej, třeba jako půlka lidí se odpojila. Okay. Jdeme ukončit video. Takže to je písnička pro výhru. Šibi, Jdeme ukončit video. Jo. OK. Takže doufám, že se vám tohoto video líbilo. Něco řekni. Doufáme, že se vám to video líbilo a plus no hate, protože natáčíme poprvé. Ano. Kámo, ten týpeček, kdyby se natáčel s námi, víš odsaď. Jo. Tak jo, tady byl s váma Sofísek a... Krásný den. Jo. Jo. A s vámi a byl tady Sofísek a Julisek a přeji vám dobrý den a Plus dejte like. Jo, a dejte odběr, abyste nevybuchli. Co vám chceme popřát. Takže nashledanou. Nashledanou.